A všichni vítám vás u nového videa. A omlouvám se, kdybyste něco slyšeli. Jo, jsem nemocná a tak. A jinak toto, v ten videa bych vám chtěla říct, že někdy natočím i musically. Natáčím na musically, někam vám to tady dám, někam tady, nevím kam. Jo, a teda toto video bude moje vyráběné věci pro Lapase, takže můžeme jít na to. Věcí je tady takovýhle počítač, mám tady nalepený samolepky a značku a tady mám klávesnici a tak. Je strašně pěkný, mám už tahle šelby a omlouvám se, kdybyste mě neslyšeli. Dále tu mám dvě v jednom, to jsou knihy, takže deník Shelby LPS, vy to tam asi nevidíte. Jo, vidíte, deník Shelby LPS, deník Míši LPS a pravdivá láska LPS, kurňa. Já zkusím vypnout blesk a uvidím. Ne, vidíte to tam, dobrý. Takže knihy a knihovna. Vím, je to takový divný. A prostě tady takhle do toho se nahážu knihy a tak. A je to tam. Tak. Další věcí je tady takovýhle polštář. Si budete říkat, že neumím žít, vím, ale dělala jsem to narychlo a je tady aspoň těch 5 věcí. A tak polštář. A poslední je velká fakt věc. Je to teda tady takováhle, nebo prostě skřínka, jak to mám říct. Může to být tak, může to být tak, může to být tak, může to být tak a tak. Jo, a teda toto by bylo všechno z dnešního videa. Tak vám to ještě ukážu a takhle. Doufám, že se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, odběr, komentář, sdílení a určitě se koukněte na moje musicaly, který vám dám někam tam, jo, nebo tady nakonec, nevím, takže čau.